spoust lidí. Jsem tu zpět, kde jsme skončili, jenom jsem došel k tamtomu tomu. Takže, tak no. Au, pojď už. Buďte. Ne, nezastavuj. To bylo omylem, to je jasný, že to bylo omylem. Ty jsi fuck. To nestihnu. To jsem nemohl stihnout, když jsem svalil z toho koně. Tak, že tohle je to druhý. Obej. To první ještě střelit. Takové. Pojď. No. Tak jo. Tak pojď. Ježiši, proč jsi zastavil? Zastavil. Jak to? Tak já to zatím střihnu. Čau zatím. A jsem tu zase zpátky, takže dal jsem ho a já přeskočím cinemu neboli reklamu. A já jsem teda to dělal asi 5 let. A... Jo, aha, já ho mám ještě takhle zabít, jo. Aha, dobře, tak pojď. Ale toho koníčka jsem dělal asi, no to ne 5 let, ale dlouho prostě a nakonec jsem mu teda dodělal, nebo já nevím, jak bych to řekl, neúchylně. Mám se s ním nekakat a to je. A pojďme, jo? Jo, a dodělali jsme si sekvenci 3 a v sekvenci 4 už bude co? No. Why, Haytham? Malý Homer. A já to činu tuhle jen tu reklamu, protože je dlouho. Hello, a jsem zpátky u nevím kolikatýho, ne, u, no to vím, ale bylo tam asi o 20 reklam a já je teda všechny nemohu přeskočit, jenom 2 asi ze 3 a na to se vykašleme a tady to se dá přeskočit? Nedá, tak já vás zase tím stopnu. Takže jsem zpátky a co jsem se dozvěděl? Dozvěděl jsem se docela blbý věci. Třeba to, že Haytham Kenway je mocný templář. Já to jakože věděl, ale myslím, že jsem vám říkal to překvapení, že jedno nastane. A to jsem vám chtěl říct. A teď bude co? No teď bude... No, zkuste já. Ne, nebojte, tahle lista tam určitě nebude, za to bych nehrál ani 2 minuty. Já vím, že jsem vyspala s Haythamem, to nechápu. Teda, to vím, ale nechápu, když ty nenávidíš templáře. Nebo jak se jmenujou? Templáře. Jak jsi mohla vyspat s templářem? Tak. Tyjo, trošku lagy. Lagy. Sekvence 4. Kanata Sehton. To je jméno mi. Jasný. Takže Kanata Sehton.
nebo jak se jmenuje. No, já ti budu říkat Konre. A co? No, co to je? No, ty si lezte, miloučky. Tak a já jsem Svině a čau. Čau lidi, vítám vás a já jsem vám říkal, že to bude, že jsem skončil tam a že jsem Svině, že jsem to ukončil. Ale nebudu takovej, protože proč? Protože to bylo jenom 5 minut. Jakože ono to bylo díl, jo, by to bylo, kdybych tam neměl ty střehy. Bož. No jo, ty si ho stomilaj. Čekaj, blízku. O, ty jenom bastarde jede na ladě. Pejsku. Pejsku, chceš pohladit? Ne, tak mi chceš čau. Durbuš. To byl on. To byl tenhle ten. Nebo ten úplně první. Jo, ten úplně první, toho nenávidím, protože je tam první. Jo. Máš mu cestu? Měníme s babičkou ten stůl. No nekecej, co zase kecáš? To říkal tam ten Indoš, jo? Ten Indoš, jo? To říkal ten Indoš, jo? Myslíte si, že to říkal ten Indoš? Jo, to říkal ten Indoš, jo? Jo. To říkal ten Indoš. Ten Indoš neučil česky. No a řekl, musíme jít s babičkou a vyměnit ten stůl. Protože babička má radši tam ten náš stůl, než ten její. Jo, to říkal ten Indoš, protože babička ho koupila od Marinčina. A už jsme ho koupili od nějaký dobrý. Třeba jako od Nike nebo Santa Cruz, jo. A babičce jsme chtěli dopřát co nejlepší. Sice vade Inčina za chvíli praskne, nebo prdne, nebo skrkne, nebo krkne. Ale to je jedno, to neřeším, protože Made in China nás baví a je to ta nejlepší značka na světě a já ji miluju a až vyrostu si ji vezmu za ženu. Je, čau. A dokonce, až, jo, to jsem říkal, a teď musím najít 350 tisíc stop a pak mi bude 100. A já si podrbu. O, to je úleva. A kde je stopa další? Jo, to je. No, a proč si počítá času? Reklama. Aha. Jo, tady se živit. Vagu, já, tak sorry. A máme 3. Mě ty tvoje kaci nezajímají. A tak půjdeme tam, protože tam máme už malý fakt prostředí. Myslíte, že to může stihnout? Ne, sem nepůjdu. Jo, dobře. A
Zado dasi. Není tam. Kado gariak. No tak pojď. Co je? Počkej, já jdem pauzu takhle, tak. Tak. Jo, dobře, takže to je někde. Je, mám tě, čau. Co ty se o jande negíga? Tak a teď půjdeme sem. Je, pojď. Lagi, lagi, lagi. Lagi! Nechci lagi! Dobře. Ne. No. Tak to, no. Tak, hop. No, já jsem si řekl, že najdu ještě tady toho a je někde v prostředě. Tak pojď. Analyzujeme stopu. A on bude tady. Tak. No a já už asi vím, kde je. No, a já tam dojdu a pak asi to ukončím. Já vím, že tam má být ještě pak jedno. Nebo ještě se pak schovám. Jo. Na nějakýho blízkýho ukrytu. Zase lagy. Proč lagy? Já to zase ukončím. Gosh. Pojď. Jo, tak to už nebudu dělat dál, takže čau.